Tak ahoj. Ahoj. Zrovna vyjíždíme. Jsme na nádraží v Dolních Počernicích. A vlak má zpožděný. Ale máme dost času naštěstí a máme spoustu batohů a doufáme, že se vejdeme do letadla. A snad no. Máme i občanky a snad máme v mobilech boarding pass. Spousta otázek. Takže máme zase odbavení. Byla to docela sranda, protože nám řekli, že naše baťohy můžou být pouze jeden, že jo? A museli jsme je dát na odbavení, ale prý je to zdarma. Dokonce byly ještě oversize, takže jsme ještě nějakou nějaký proclení, nebo co to bylo. No jsme z toho trochu zmatený, protože vlastně nevíme, co jsme udělali a co nám bylo uděláno. Doufám, že je najdem. Já nechápu, že to je zdarma. Tak já nevím. Jako proč tady vůbec jako řešíme nějaký zavazadla tady, nevím. Tak jo, tak snad jen potkáme. Ahoj. Takže čekáme na let. No? Zatím má asi nějaký zpoždění 15 minut, tak uvidíme, asi nebudeme stíhat bus, když si prohlídneme potom v okolí letiště. Uvidíme, to já doufám, že ho stihneme. Jsme dobíhali. A... máme natočený. No, ale úplně zbytečně, protože tady opravdu čekáme na nějaké doplnění paliva nebo no, asi jo. Cestujících. Tak jo, nahoj. Tak držte palce. Takže zrovna odjíždíme. Prosím? Že zrovna odlítáme. Ahoj. Honza měl tady extempore. Bo exces. Prej nesmíme natáčet. Nesmíme natáčet. Ne, můžeš natáčet, ale nesmíš natáčet členy posádky. No jasně, jsem to chtěl dopovědět. Takže byl napomenut a musel to smazat. Doufám, že nikoho nezabírám, žádnýho člena posádky. Nejlepší. Já jsem se to je vtip, tak jsem... Je to rebel. Teď taky, počkej, já ho zaberu. Vítejte v Amsterdamu. Vítejte v Amsterdamu. Kdo byl lepší? Odmetíme na konci. Ne, my máme větší, lepší, chlapi mají lepší přízvuk na to. Tak jo. Tak vítejte, tak jsme tady. Čekáme na zadla. Nemohl jsem natáčet v letadle, nebo moh, ale nechtěl jsem si tam vytahovat foťák, protože mi ho pořád dával nahoru ten černo. Rasista. Ne, to není nic rasistického. To je jedno. A teď čekáme na baťohy. Je to hrozně dlouhý. A bude mít kolik? Asi 20 minut na to najít tu zastávku autobusu. Chruza. Chmějte se. To se tam nebude. Takže jsme bez problému našli bus, koupili jsme si jízdenky v busu 6.50 za 19 minut. Máme to natočit. Tady jsou takový všichni, tak tady chci bydlet. Se mi to líbí už teď. A je tady hodně větrno a zatím neprší, takže super. Foká dost. Tak jo, ahoj. Příště už do našeho bytečku. Ahoj.
bude někdo něco říkat. Ahoj. Ahoj. Jsme ubytovaný, hurej. Našli jsme to. Úplně blbá adresa z Airbnb, která vůbec nás navedla někam do středu. No je tady Lisse. Moc kamá kanálu prostě, no, byli jsme u jinýho. No. A úplně špatný číslo, asi nějaký popisný a my jsme potřebovali to druhý a opačně. To zase pro toho. Ne. Ne, tak jsme tady prostě, jsou příjemný, nějaká Japonka nebo takhle mi přišla a on takovej zrzek trošku. No. Ale vypadají příjemně, mají skvělý psy. Tři borderky, teda jedna a půl roční. Který nás volizujou pořád. Jo, to jedna. Jedna, to, co je ta čistá, tak volizuje. Ty dvě směsky jsou takový. No a za chvilku se půjdeme projít do města a možná dojdeme až k tulipánovým polím. Konečně jsme je viděli. Yes. Jsou krásný. No, ještě nemám zase takový hlad. Máme doporučený tady kousek, takový bárek, snack bar, tak ho půjdeme vyzkoušet asi. Ahoj. Ahoj.